Oh yeah. Aha. Evil fight, jo. Letět jako s větrem o závod, 200 kilobajtů na rychlou smrt je návod. My versus policajti, kdo vyhraje, ten má bod. A flašku slivovice, někdo na to náladu má méně a někdo trochu více plynu, ať už brusle bajka nebo suzinu. Pravda není ve vínu, ale v rychlosti. Adrenalin až do morku kosti, dostaví se radost ze síly a síla z radosti. Když stíráš dotekem vzdálenosti, mizíš šmahem tahem tvýho motoru, vrtulí a rotorů a ravy profesorů nadšenců koumají stílí mravenců, jak lícovat rychlejší stroje pro pohlaví oboje. Jedno jaký sport to je, jedno jaký hobby máš, jedno jak ti tělo funguje, ten rozdíl smáš. Na prostě rychlost zkuze nestačí, ani ty, ani já nejsme jinačí. Jo, jeď, jeď, jeď jo, a dej to, jeď, jeď, jeď jo, a dej to, tak jeď, jo, a dej to, raz, dva, tři, čtyři, pět, kámo, přidej pravdě do očí se dívej. Počítej v kilometrech, počítej v mílích, čekej na správnej vítr, čekej na příliv, moje downhillový brusle, kámo, vyprávět ti můžu. 140 km ve vleku za Subarem. A roztočíme kola, ať už u butáči hola a od